Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska tady máme face to face a je tady se mnou Fastia. Tak, přesně tak, ano. Čau, čau, ahoj všichni, ahoj. Dobrý, tak teď jsem to řekl úplně všechno, že jo? Jo, správně. Jo, že jo? No, tak dobrý, vole, jsem nikoho nevynechal. No, nikoho jsem nevynechal. To je jakoby one way jenom. Jak one way? To už je konec, co tam před náma. Jo, tak to je no, tak to sorry no, to je chyba. A pokud se vám video líbí. A pokud se vám video líbí, kámo, ty koule se nehejbou, aha. Chtěl bych vám říct, že jo, ty koule se nehejbou. Jo. Já jsem do nich chtěl strčit, bohužel se ani nehla. A teď jsem zase sám jediný poslední kvůli tomu, že jsem narazil do koule. Já budu ještě poslední, já ještě zařeším. Schudne jo. Tak vole, ale jak se, já kvůli tomu skočil taky dolů, vole. Easy as fuck boy. Dobré, Fastio, co ty teď děláš? Já ještě tady něco vyřeším z nahrávání. Aha. Ono to nějak neštimuje teďka, z nějakého důvodu. Chápu. Vlastně tam ještě štimuje, prosím vás, kdybyste jo, nevěděl. Jo, já to ještě štimuju. Už zase ten, what? Já to ustál, vole! Jak se cítíš, Davíku, ty m***o? Takže jsem tě tam neviděl, popravdě. Kámo, já jsem úplně zmizel, ale to bylo hodně rychlý, tohle. Zkoušíš ty nula. Dobrý. To byl kohotně věřící, no. Jo. Já už jedu, už jedu. Pravá, levá, nemůžeš nic. Ty vole, Modesto se mi, ty vyhnul, ty jsem viděl jenom ten drift. To je fast, to je v pohodě. Kde je zbytek, vole? Nevím, kde jste k***a? Ty vole, chlapi. Dobrý, já jsem kopnul do Batmana, vole. Je ti jasný, Modesto, že každým schození se ti kdyby zdražuje upload. Jo, Modesto, uvědomuj si to. Ne. Zrovna tobě, Modesto, jo, se ti zdražuje upload, vole. Ale to by pak byla nuda. Jo, ty to děláš dobře, vole, to děláš dobře, Modesto. Tak si to rozmyslí příště, jo? Já dlužíš mi kilo, takže furt 500. Tak a máš to za 700. Ty pičo, co to bylo, Modesto? Doufám, že jsi spadnul, ty mrtko. Nespadl. Já mu ode mě vrazil a já se v pohodě v klidu, už jsem si jel dál, že jo? Nejmůj, zas? Tak ty seš mrtka. Ty seš mrtka, Botmene. Ty seš mrtka, Botmene. Co je ty pičo, jsem ale skapal, chápeš? Bylo ťukando jenom. Ty pičo, já dělal taky ťukando, vole. Ty mrtko, ty pičo, zabetonuj to tady. Ty pičo, to je taková kundovina, vole. Háčkem si můžeš zašpalkovat, to by se nemyslel. To je pravda, oni mi vlastně tu rampu. Kámo, to je fakt mrtka, pičo, ale já už to fakt mrdám tohle. Jak to? Co se stalo? A vracím se, hoď, pičo. Co se stalo? Kámo, buď v klidu, hoď, mě prostě sundal, vole, jenom kvůli tomu, že dostával slipstream, vole, píča jedna skurvená, vole. Vyjebaná, vole. Ale to jsem, a to jsem ještě slušnej, vole. Brouku. Já radši uteč, uteč. Už jedu, vole. My už tak jedem. Už nemám strach, ne, to je rampa, z toho strach nemám. No, čum, co mi jako rampa. Kopne do mě, no, vole. No, tak jako když do mě kopnete tři pičo, to jste frajeři, vole. To jste akorát ty pičo. Bo co jste lepší, vole, než ty mrtky? Proč jste nedojel se mnou? Hej, Modesto, já ti to řeknu, protože jsi kunda, vole. Vypičená, vylízaná kunda. Čeha. Tak, dobrý. Modesto, stojíš tam úplně k hovnu, když mají ty, ne? Rampy, ty mentály. Oni mají rampy, kámo, já jsem rád, že zase jsou prostě tři vepředu a šikanujou prostě, no to nic, asi se nebudu vyjadřovat. Kdyby se sráželi aspoň na zájem mrtky. A jak jsi srazit rampu rampou? Jo, ty drž hubu, vole, tryharder, skurvenej. Mně přijde jako ale default, že rampy se neskazují mezi sebou. Ne, vy se neskazujete nikdy, kámo, a je úplně teďka, jedno, co máte za auto. Teďka všichni, co můžu. No, jasně, vole, nevěřím ti. Nemáš právo vůbec mluvit. Upload máš 700, jo? Dobré, vole, zdražuju ti to. Ne, odmene vždycky na ty poslední, víš, na ty poslední, aby ho někdo neschodil nahoru. Tak, nedělej mi nervy. Tak, nedělej mi nervy. Dolejzej. Au, kurva, zase, to netočí. Už zase nevík dolejzá? No jasně. Jo, on zase chce pobustit, jo? Modesto tebe nechám, ale dej ty mrtky, vole. Nedolejzej. Tak nic, no, tak jsem bez kola, tak jsem bez kol, píčo. Tak jsem bez kol, no, do píči. U mě Modesto, já jsem bez kol. Kde jsou ty kundy? Pojď sude, tohle toho debila. Dej toho? A nebo dej toho? Ale ono to je jedno, já jsem stejně bez kol, chápeš, jakmile ho sundám. Jde úplně k hovnu, vole. Já prostě do někoho najedu a jsem bez kol. To kolo se respawnulo s tebou, ale ty. No to je divný, ty vole. To je debil. Do kutálen, vole. Jo?
Opiče, ta rampa je úplně k hovnu, vole, tej proti těm strojům, vole, no. A zase budu bez kol. Nejsem bez kol, dobrý. No, nedojel. To bylo rychlostí. Tady to nejde přepínat. California. No, budní mod. Ní. No, tak, vole. California dream. We swat to yourself tonight. Woohoo, kurva. Jo, jsi bez kola, já vole. Já to dojedu. Mě to teda kouří, ale dojedu to. Kurva, já jsem na ale já se ti, já sorry, se ti já se musím respawnout, Fasio. Kurva, kam mě to začalo hořet? Fasio, jestli mě prostě hořeli úplně český pneumatiky a celý to auto a sám kurva, jsem hořel. Já jsem doufal, že když se ještě spawnu, že tě stihnu, vole. No je dojel. A teď jsem to, teď tady dělám zle cuky. Hrozně, kámo. Myslíš, že on má počet, vole, 20 tun. No protože ty na mě vyjedeš, kámo, já to nechápu, ale. A já jsem úplně bez ničeho, kámo, já jsem rád jen pomačkaný plechy. Já to nechápu. A ani kola ti neodpadly, chápeš? Ani kola, já mám jen pomačkané plechy. To je prostě kurva. Já jen projedu, jo, cuky. Tak projedu, Čarek mě bej, ty brita. Už jsem bez kola. Aspoň, že tak, ty píčo. Co je, vole? To jsou ty bezkolníci, vole. Dobrý, jedu. Tak dojeď, vole. Kurde. Prostě Fastě mě, vole, pomačkával plechy, vole, no. Žeru. No tak, Fastě, bejte boje to tady asi, jakoby. Dobrý, Modesto, dobrý. To za 1500, máš to za 1500 už. Počkej, ty jsi zase schodil. Já ti to nepošlu bez těch 15 kg, chápeš? Ser na to, dejme! Ty pičo. Tak dobrý, no. Tak jsme to ustáli oba, tak na to serem, ne? Za dvojku, dělej, za dvojku. Víš, co to znamená, že jsme stejně silní, tak to nemá smysl se bít, vole, dejme. Jo. Jsme stejně silní, to nemá smysl se mlátit. Tak dobrý, s Davem jsme dali dohodu, že jsme stejně silní. To bylo vidět. Cuky, ale Modesto to bude zase zkoušet, vole, mentál. Ale... Já ho chytnu. Ty nechápeš, my jsme... Kop si do mě, ty mentále. Já jsem tě chtěl chytit ve vzduchu. Dobrý, no, tak já teda si ty už dojedu. Modesto, nechápeš, že já jsem stejně silnej prostě, no, jo, jak oni. Fasu, ty jsi mě vyhodil. Ty vole, ty pičo, a teď jsem možná silnější jak Modesto a Davík, vole. Tak máš to za trojku, jsi blbý keci, jo? Tam tadadá. Kámo, teď jsem bodo silnější než Modesto a Davík. Kundo vyjebaná. Uhni, já nebo tě sundu, ty neriskuj. Bojíš se, Neriskuj, zrak mi máš všechny. Neriskuj, zvlátím vás všechny. Dave, jsem to říkal. Za trojku, jo? Za trojku to máš, Modesto. Jsem to říkal. Jsem to říkal, že vás zrakuju všechny, vidíš? Vidíš, máš strach? Máš strach? Máš strach, Dave, co? Jsem viděl ten strach tvojí kočí. Bož mi, nečum. Kamo, mě největší problém dělá ta koule. Jako opravdu. To jsi do mě neťukl. Ty pičo, no tak ne, tak fás já ještě, vole. Největší problém. Ale počkej, já můžu řídit vodou, že jo? Ne, to nejde přepnout, ne? Jde. To jo, normálně si to řídím vodou, ty to nepřepínáš totiž. Ale ono se tam nedá dostat. Vlastně tam není cesta. Je. Blbý co? Tam není cesta. Není tam. Není. Vzhledu máš vodopád, debile. Není, vodopád není. Tadadá, ty vole chlape. Vy jste to dojebali celý. Ty vole chlape. Mu to nic neudělalo prostě. Au! Co to bylo? Joha, já jsem aktivoval podat. To byl Davík. Já jsem aktivoval. Co to je tady za mentál a jak si najíždí, vole, s tím happy autem? Jej, ty pič! Je McMahon. Já jsem do něj chtěl strčit, ale já jsem odlít úplně do píči, chápeš? Řídí Ronald McDonald. To je raketa jak bomba, jak granát, jak pecka. Čedu, pánové, už vás jedu zlikvidovat svojí károu. Kde jste? Survivnul jsem. Ojoj. Pičo, to jsem Modesto, vole. Zase si chtěl zničit, víš, zase si chtěl dostat, co, přes piču. Co ty chceš taky dostat? Ser na to! Tak to už jsem nesurvajl! Dobrý. Kámo, tak teď jsem byl jak Matrix. Víš, takovej ten Matrix? Tak to jsem byl já, ty pičo, ty už jsem na to... Ne, nebuď mental, vole. Ty svině, vole, rozkopu tě. Viděl jsi tu sílu toho stroje? No, dostal si respekt, viď? A vlomal se, že... No, dobrý, to už nedělej, vole. To mi stačilo, to bylo... Já, co se stalo? Já pak chytnu rapli, víš. Co se stalo? Chlape, ty vole. Hej, kunda ten botman, vole, jak uhnul. To věděl, víš, že jdu po tobě. Kamo, ale co mi děláš? Ty pičo, co je ty za letušku? Neubližuj mi! Bacha, teď přelitnu Davíka. Wow, I just wanna kill you night tonight. Kamo, to jsem viděl, to jsem tady za mnou. A la la, I'm in your vibe. Jedem do cíle, dělej. Kurva, nedovez mě. Budeš tu ty kriple. Kámo, a dost, tak takhle bych to neviděl, jakoby.
Uhni, to musím otočit. Tady je nějaký clown, vole, co mě schodil předtím. Neschodil. Jo, clown mě schodil, ale to, že to nebyl, ty mě nezajímá. Aha. Byl to clown, vole. Nazar, nazar, už můžeš jet zase, máš to volný. Kokot smrti, jo, já se tebou budeš to jakoby. Kokot smrti? Kokot smrti. Ne, kokot smrti. Ne, tohle byl kokot smrti. Smrti. Já ho chci chytnout, pojď, ani piču. Tak já chytnu tohle, co ho trefil. A se vrátím do jebuti. Kde je další kokot smrti? Probrzdí ho. Botman už asi nebude mít jiný auto. Já si taky myslím, že nebude měnit, vole. Ne, jo, nebudu. Jsme píči. Zastavte dodávku a budu vás nechávat. Co mám? Auto, nejdem, vole. Jo, ty pičo. Brejček na klauna. A budete mi umět vstupenku. OK, zastavím ti klauna. Zastavím ti klauna, chci loterii. Zastavte klauna. Heslo, zastavte klauna. No tak jsem to nestihl, vole, ale jak se prolít klauník, ty vole. Jsem jenom viděl, jak letí, vole. To byl vrch koulí, vole. Ty pičo, a teď si ho ještě představ, jak jako opravdu v reálu takhle letí, ne, ten mentálos. Vidíš, jak vrch koulí, vidíš. Úplně jsem tě čekal, Botmane. Nečekal. Čekal, vole, já jsem se snažil ti vyhnout, ale ty se snažil mě chytnout. Budeš se sudit cukiv a nechám tě do konce hry. OK. Tak to nestíháš, opu, to nestíháš. Nestíhal, ani pástě to nestíhá. Ty pičo, kdo sem dolít? A Davik, prostě ten si tej kámo furt jezdí tam a zpátky, vole. Ten má úplně píči tej ty všechny trable, co se teď dějou, vole. No, kámo. Dobře tam žongluješ, vole. Proč bych řešil cizí trable? Ne, já jsem kámoš. Já jsem pedo kámoš. Ronald McDonald, nech mě bejt. Kde? Tady vzadu. Yes, já jsem ale zatroubil! Já jsem se neptal. Víš, co znamená zatroubil? To znamená, že uhneš. Indiana Jonas. Čau, Jonas. Držím ho, pojď, touvi. Já ti jedu pomoc, Fastio, já ti jedu pomoc. 2 plus 2 je 4. Dík, Braškinzi. Oběť, vole, co? Já jsem mu chtěl jsem mu ublížit, našel. Dobrý, čau. Tak, a pro tebe si jedu, jo? Je, a on si jede pro mě! No, on si jede pro všechny, vole. Já si myslím, že si jede pro všechny, vole. Jedu takhle, tábor. Na píči, mám docela strach, vole. Dětem na tábor. Jo? Já jsem měl taky k dětem na tábor s lízátkama, ale já ti jedu pomoct, uhni. Dej mu. No! Dobrý, je dole. Jsi mě nevymrštil, ale. Ty jsi mě tlačil. A co jako? To tu mám za nárazy. Já jsem zapnul nový cheaty totiž. Že nenadstřelíš. Jak se tam zapasoval. A já nabírám rychlost. 200 kilometrů. Modesto letí ty zas. Ty pičo, to je nějaký letec, Zochu. To jsem já. Já to by byl že letec roku. Bounce. Co je tady Vicky, co je? Bounce. Jsi do mě! Jsi tě neviděl! Já jsem tě viděl, ještě neviděl! Já jsem tě neviděl! Můžu, že se respawní a jde safari, dělej. Safari, okej, okay, vracím se. Už jedu, nabím se. Jo, už se respawnuju. Nabírám rychlost. Kde je, safari, dobře, safari je moje mise, já se omlouvám. Já se omlouvám, safari je moje mise, musím pro to udělat všechno. Fakt, ale nesmíš to dojebat cuky. Kurva, já jsem to dojebal. Nesmíš to dojebat cuky. Safari není! Už ho vidím. Jaký safari, ty pičovina! Dobrý, je dole, šéfe! Já bych vyhodil a nenarazil! Je dole, šéfe, je sundanej! Jechno v pořádku, šéfe! Já jsi dobře, šéfe! Jmiure. Ale jsem to zmačkl, pičo. Moc něco zmačkl, vole. Dobrý, já jsem musel, ale. Kam jedeš? Co děláš, Fastio? Vlastně ty skáče, skokan roku. Dobrý, chlapi, mi se to asi nepovedlo. Ej, už ti jede znova ten safari box. Safari box. To je jak kebab box, ale ze safari, vole. Jeď. To je jak kebab box, ale ze safari. Počkej, on ti projel? Co to bylo? On mu projel? Nic, tak vyberu si někoho jinýho teďka za to. Mě je smutno. Tam je ten, je tam ten, Ubak. Jak se jmenu? Au. Ne, neříkejte moji barvu ani a co mám za auto, prosím vás. Deviku, sunej Modesta. Dělej, prosím, okamžitě, rychle. Fastio? Ty pičo, co je? No. Dobrý trik, vole, kámo. Viděl jsi ho, Fastio? Ona to je, neviděl. Ona to je taková předokolka, já jsem se otočil tady jak kam. Já jsem tady skočil jak mentál. Jak Fruit Ninja. Ty pičo! Předokolka for Projedu, kámo, i když safari je to předokolka, nestihl jsem to otočit.
Bůh ti žehnej, dobře. Počkej, počkej, tady. Normálně to uděláme. A nabijám jich, jost. Jako mě docela fascinuje ten kouř tady, tyhle. Je to celý vykouřený takový. Njom. Pojď takhle, ty brain dead. Kámo, máme teprve 13 checkpointů, nebo kolik máte? Kolik máš? Njom. To piči, kolik má první, vole? Jako já si myslím, že Davik už má skoro finish, vole. Já mám 20. Já jsem za Davik třeba 4 minuty, kámo. Já mám 16. Ty pičo, aha. Aha, to nevím, jak udělám. Počkej, já to vymyslím, hele. Jo, zkusil jsem to, tak znova, počkej. Já mám plán. Ty vole, já vím jak. Uhni, já to mám vymyšlený, sleduj. Sleduj. Takhle? No? On uhne ale! Mrtko! Já jsem se chtěl odrazit od tvůj čumák, že jo? Dobrý den, pane závodníku, můžu projet? Ty silu kurvy. Mám tady skurvy pět čokoládových mincí. Co to je? Odvez to, šečka. To nemůžeš safari nechat! Můžeš. Ne! Kámo, pět čokoládových. Já jsem si u toho trpěl a já nedostanu nic, ale. Dělej! Dám ti taky čokoládovou minci. Čokoládový ojra for Kevin. Já to prcám. Nesmíš se, vole, potvene. Nesmíš se. Vůbec na tě nepřemýšlej, vole. Zero number one. Já jsem myslel, ono to tam nemá ty, víš? Pět čokoládovej! Ono ten kraj nemá hitboxy, vole. Ten kraj je prostě průhledný, on nemá hitboxy. Tam to, vole. Karneval, uni. Kde je? No, já ty už řekl dřív, tak já dám jsem nechvál. Počkej! Ty... ne! Ty jsi spodinec společnosti. Spodinec společnosti. Serra to, ty mrdko, dobrý. A teď pojďte, vy smrdi. Jo, vrátím to. A vrátím. A to víš, že jim to vrátíš, vole. Jen jim dej, vole. Co ty? Sundal jsem Davíka. Kámo, bacha, nemám hitboxy. Ve vodě to moc nebrmba. Dobrý. Tam to bublá, vole. Tam musíš dělat blu. Co to bylo? Bacha, safari mene, nebo se srazíme. Protože jsi srazený, pojď nám zájem, kurva. Protože jsi nula. To meleš! Ty budeš chodit kanálama odteď. Zero number one. To je nula. A máš tam dalšího, neboj. Schoďo! Ty pičo, sorry. To neschodím, kámo, to si děláš kšandu. Dělej, to stíháš! To stíháš, no. Nice, pěkně. Mě už ne, dobrý. Kurva, ale kámo, kdyby se mi nezastavil, neudělal subik, tak jsem udělal nejlepší újmný manévry, pičo. Tak ty kurvo, vole, Davidská, vole. Ty mrdko. Ty dostaneš, ty dolétal, vole. Ty jsi dolétal, ty jsi dolétal. Ty jsi dohrál, vole. Mám piči. Že poslední checkpoint, počuvaj, vole, ty svině. Počuvaj, mrcho žrut. Nemám poslední, jsem si dělal prdel, idioti. Jo, takže machruješ, vole. Ty pičo. Chtěl jsem pojebat a on pojebal mě i moje bábku tím, že jsem to jebal. Tak jestli jste se jde jebal. Vole? Ale já nemám poslední checkpoint. Nezajímá mě to, ty pičo, už mi letí. Už ti letí, jo. Mrd, vole. Kurve. Dostal hroznou šikanu teď. Prdele Honda Jazz, ty vole. Kámo, blbě se to ty otáčí, ten nosorožec. Ale jedu. Kde je? Jedu teď. Po něm. Ne, tak jsem mu nic neuvítil. Já jsem ho schodil. Počkej, to už si jdete pro další checkpoint? No jasně. Nice. Jako budu tady schazovat furt dva idioty, ne? Právně. Já nejsem ty, abych schazoval furt dva a ty samý, vole, dokola. Ale když nezazuju, tak jsem tryhard, a když zazuju, pičo, tak máte problém, normálně jsem vykušit. Já to znám, normálně vy jste úplně vymrdaní na hlavu, popravdě. Ale to musíš regulovat, ty to musíš regulovat, přesně, vole, nemůžeš schazovat dva lidi furt dokola, Davíku, ty vole, chápeš? Ty furt skazuješ jenom dva lidi dokola. Ale tak je to very funny. Ale my neskazujeme dva lidi dokola. No, jsem vám to řekl konečně aspoň někdo. Dobré, brzy. Tak. Davík zaslouží achievement za to. Kurva. Jako vzal prostě. Dívej se na kundo. Poseru se, vole. Komu jsi tam chtěl dělat zle, ty debile? Poseru se. Komu jsi tam dělat zle tady s golfem, debile? Dobré, jedu za tebou, Fasterino. Jo. Když jsem viděl, jak letíš, měl jsem chuť říct, nejedu za tebou, vole. Nedobrzil jsem to. Ty pičo, ty někoho přelítávám, Modesta skromnýho. Ty pičo, no tak to víš, jo, podepsal jsi Hortel, vole. A teď jdu schodit dalšího, hele, to je kdo, vole. Já tě nabustím, Modesto, já tě nabustím. To se mi nestalo teda. Ty ho nepustíš? Nesmíš. Jedu dál, to kdo je tady? Kdo tady kempí? Já? Čau. Jedu přes mrtvoli. Jsem já, což debil. Já jedu jenom rovně. No ty jsi úplně to. Ty bílenej. To nejde to. No.
Chtěl jsi to schovat, jo? Chtěl jsi se schovat, jo? Já jsem myslel, že jsem... ...podevřel tajemnou komnatu. Aha, aha, Snake si, takže pomalu, vole. Davey klítá. Tak jsem si kopnul do jeho zadního kolečka. Má málo nervy, víš? Málo nervy má. Nervík. Jo, nervík, no. Nervík god, hele, znova. Jako že vybal. Se líbí, jak nemluví, kámo. Buď se mutnul, anebo prostě si tak jako v duchu podejchává. V duchu nadává. V duchu si podejchává, vole. On si prostě v duchu podejchává, vole. No a tak ne, no. Prostě Davey mě jde schodit, jo. Hele, Bouty, můžeš schodit ty dva za mnou, povolím ti to. Jo, schoď nás, vole. Já mám tady ponorku. Dobrý, schodil jsem Davika. To má za trest, vole, čurin, vole. Do mě strkal celou cestu, že jo. Já tě neschodím. Fakt tě neschodím, budem kamarádi, týmoví. Kam? Ty vole, jaký turbička, nebyla. Dobrý, nenechal jsem tě přesně do sebe. Já jsem dočnul bolku. Dobrý, mě celou dobu Davik schazoval, kámo, tak jsem si ho tak jako vytlačil mimo mě. Mimo výseč. Jo, je to tak. Pojď si první, je to dělej. Tak, vole. Co udělá teď ten botman god? Ne, kámo, Boťo, jaký teď checkpoint, prosím tě? Kde to je? Devátej. Co to je to content? To je kunda. To je kolik spolupracovníků zbývá, ne, debile? Jo. Ty vole, počkej, ty není DNFko, jo. Cripples remaining. Je? Ještě jeden musí dát. On to přeskočil. Počkej, tady mám dva, ale teďka. Kámo, ale ten druhej s tebou spolupracoval, ale. Ten druhej s tebou docela jako spolupracoval, ale to vypadalo. Ježiš, jednou projel modest, že ono se to vyřešilo samo. No, jako by prolít tě, no, prolít tě. Ty pičo! Vyfintil! No a je to pičo, on se respawnul, jsi v piči, nejme. Ani pičo! Jsi v piči, jeď, vole, dělej! Pičo! Máš štěstí, že jdu po safari. Ty kráso, vole. Maristo, dej to! Doufám, že máš loveckou pušku, bo po tobě jde nosorožec. A že mě nedožene. Kámo, jakoby už tě je paták, vole. Nedoženu. Vidíš za sebe, debile? Nedožene. Ty pičo, no tak ty jsi kundě. Až bluňk. A že mě nedoženeš. Já jsem tě nějakou fintu. Mě vydálo a Botman jde na pláž, nosorožej se jde opalovat, no, takzvaně. No dívej, tady se vole nosorožej vykvasil na pláži. Tady se opaluju v klidu uší, takhle. No nic, dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky máte v titlu důležité informace v popisku, stejně tak jako můj merch, no a mějte se krásně. Čus! Čau! Yeah.